힘을 받지, 힘을 잃어. 슈퍼. Tak jsem si ten foták nevzal oprávněně, protože kdybych si ho vzal, tak tam není. Tak tam není. Dívejte se, co ten had dokáže, jo? Takhle visí no. přes půl metru úplně vodorovně. My jsme ho jednou viděli na východě Slovenska, on úplně nějaká kobra se jako vstyčil na nás. No jinak tohle už je, tohle je dospělý už samec, jinak se pozná podle toho, že tady je kloaka. A za kloakou se u samice to tělo zmenšuje, možná nějakou uvidíme. Když to samec má tady uložený, no, se udělají zářezy nebo zástřehy nůžkama. Či tady mám, vlevo je A, vpravo je B, či to je 4AB a to je, já nevím, myslím 13A, 14B, jo? Vidíte to? Ty zástřehy? Nůžkama na nechtyma, no, jako to. Ne, chirurgickýma nůžkama. Tak musíš spočítat, koliká tady to je štítek. No. A to má jako unikátní kód. A nebolí to, když se nestřihnete. A nebojí. Ani tu užovku to nebolí. Je jim to nepříjem. Ale tak to chtěl ještě někdo, jako jo, tak já ještě kučím. Jo, kolega je šikovný, kolega je šikovný. Abyste neřekli, že jsem hamoun. Ukaž ještě pořádně nějaký východní střížené. Jo. Jo, ale. Ty se neznáš. Teď tam strčíš prstí. Ale už. Tam je ta část toho várského prstíku. Teď je naštvaná docela jako na ten tvůj foťák. Začíná od můj? A už vyjela, že? Tak už prosím vás nechte, ať lezete. Plezí. Já myslím, že ona přijde. Ale se tam. No jo, jde domů. Leze třeba. Leze. Pěkný hod. Jsi se nestrefila. Má to předělaný, no. Když má někdo hada v chovu, naučí se ten had rozlišovat, že ho mají ten odpočítat. To je Roman? Není, ten už odjel. No šel pryč, jo, Roman? Jo, to je co chvíli jel kolem. Takže myslíš, že to vnímání je konkrétního člověka už. Z hlediska patrnosti? Je, už to našla. Lenka přijela a had odlézla. A vymizí. Odplýkla.